Dobrý večer, milí příznivci severu a příznivci severské literatury obzvláště. Po letní pauze vás vítám u dnešního severského literárního salonu online, pro který jsme vybrali představení posledního románu dánské spisovatelky Anette Bjerkfeltové, Kočevný biograf pana Saita. Naším hostem je překladatelka tohoto románu Magdalena Jirková. Dobrý večer, Magdo. Dobrý večer, ahoj. Děkuji za pozvání. My jsme rádi, že si pozvání přijala. Já bych Magdu ráda na úvod krátce představila. Vedle překládání je Magda tlumočnice a průvodkyně. Živí se dánštinou už více než 30 let. Začínala tedy s komerčními a technickými překlady, s tlumočením v továrnách a provázením dánských turistů. A její srdcovkou se stala spolupráce se společností Lego. Byla také u přesunu výroby z Dánska do České republiky, takže toho o plastových kostičkách ví víc, než kdokoliv z nás si dokáže představit. K překladu literatury se Magda dostala potom až náhodou, jako záskok za kolegyni, která byla na mateřské dovolené. A tento první překladatelský počin byl zároveň také velkým soustem, protože se jednalo o třetí díl ze slavné série, krimisérie dánského spisovatele Jussiho Adler Olsena, Vzkaz v láhvi. Postupně Magda ale zjistila, že překládání literatury jí pořád učí něco nového, něco zábavného, takže jí to také nesmírně baví. Přesto si od překládání občas potřebuje odskočit právě k tomu tlumočení, technickým nebo komerčním překladům a také k provázení. Kromě toho moc ráda cestuje, ale někam, kde není tolik turistů a naposledy ji uchvátili například Faerské ostrovy. Já bych Magdu, po tom, co jsem představila jí, nyní poprosila o to, aby nám představila knihu, o které si budeme povídat. Přibliž nám trošku něco, co můžeme čekat. Tak dobrý večer a ještě jednou děkuji za pozvání. Já bych vám tady pro začátek tu knihu ukázala. Doufám, že je vidět. To je tedy druhá kniha dánské spisovatelky Anette Bjerkfeld. V Čechách ji vydává nakladatelství Host. Mnoho z nás zná asi její první knihu, Kodaňskou píseň písní, o kterou se do češtiny postaral náš kamarád a kolega Robert Novotný a mělo to také velký úspěch. Takže já jsem musela udržet vysoko nastavenou laťku po Robertu Novotném. Když jsme se dohadovali na tom, že se dnes potkáme nad knihou Kočovný biograf pana Saita, tak jsem se zamyslela, jak tuto knihu krátce uvést a zjistila jsem, že to je vlastně nesmírně těžké, protože v té knize se zdánlivě vůbec nic neděje, i když je děj nabitý od začátku až do konce. A je tam plno takových zajímavostí, které, když tady jenom některé z nich zmíním, ať už je to potetovaný kostel, božský vrhač sledňů, opilá losí kráva a papucháci a další věci, tak to zní poměrně šíleně a nedává to moc velký smysl, ale v té knize má každé slovo své místo a svůj účel. Jenom v krátkosti, hlavní postavy jsou dvě. Je to Fabiola a její dcera Lita, která je zároveň vypravičkou této knihy. Všechno začíná v roce 1910 a pokud očekáváte, když je to dánská autorka, nějaký ponurý román ze severu, tak vás zklamu, protože o Dánsku v té knize není jediné slovo a o severu tam toho teda také moc není. Každopádně začínáme tedy v Buenos Aires a postupně se dostaneme až na zapadlý ostrůvek u Kanady na Upper Puffin, kde se odehrává hlavní část knihy. Fabiolu její otec odložil jako nemluvně na práh kláštera, protože se o ní sám nedokázal postarat. Fabiola tedy vyrůstala mezi jeptiškami, v 15 letech začala v Buenos Aires se živit jako prodavačka bot. V 17 letech otěhotněla, porodila Litu, což je právě naše vypravěčka, která nás provází celým dějem. A revoluční doba donutila tyhle dvě opustit Buenos Aires. Oni se vydali do své vysněné Evropy, ale protože v téhle knize je všechno jinak, než očekáváme, tak pochopitelně se nedostali do své vysněné Evropy, ale dostali se na zapadlý ostrůvek v
na severu, kousíček od Kanady na kanadský ostrůvek a tam tedy stráví podstatnou část svého života. Ostrované, vypadá to, že na ostrově se zdánlivě nic neděje, protože tam je hodně ovcí a málo lidí, ale děje se tam toho hrozně moc. A jedním z hlavních povyražení je právě každoroční návštěva pana Saita a jeho kočovného biografu, který na ostrůvek pravidelně zajíždí. Takže to je asi tak v krátkosti děj té knihy. Děkuji moc krát za tenhle úvod. Já, když jsem si četla pouze tady tu úvodní anotaci k tomu, tak právě se tam hodně mluví o Fabiole, málo se mluví o Litě. Ten jejich vztah je jako matky a dcery je takový trošičku prazvláštní, ale tvoří celou tu kostru nebo tu osu toho příběhu a vlastně i na závěr to vyústění je hodně o tom jejich vztahu a jak to mezi ně dopadne. Co bys vlastně ještě o nich řekla, kromě toho, co jsi naznačila v tom ději? Podle mě je důležité si uvědomit, jaká byla Fabiola v době, kdy otěhotněla. Máme tady nádhernou 17-letou Argentinku s vysedlými lícními kostmi, štíhlou s dlouhýma nohama, která prostě umí bavit, ráda tančí. A tak mimoděk otěhotní v těch 17 letech, to je v té knize potom rozebíráno důkladněji, a porodí tedy Litu, a dál zůstávají bydlet u Jeptišek, takže Fabiola i nadále pracuje jako prodavačka bot a malou Litu vychovávají Jeptišky. A tam se právě potkávají ty dva světy. Fabiola je v té době poměrně lehkovážná, ale rozhodně svoji dceru miluje. A malá Lita, když začne rozum brát, tak touží po nějakých pevných hranicích a po pevně stanovených hranicích. A já si myslím, že takhle to má vlastně většina dětí, i když rády revoltují, tak stejně ty hranice chtějí. Ale to jí Fabiola tedy moc neposkytuje. A takže Fabiola je lehkovážná, krásná mladá holka a má velmi moudré malé dítě vychované jeptiškami, které strávilo roky tím, že si četlo v evangeliích a chodilo s Biblí na hlavě. A malá Lita se maminku snaží trošičku vychovávat, bere ji tak trochu jako svoji starší sestru. A jejich vztah je tam hodně znát v tom, že když Lita Fabiolu vychovává, tak, nebo se jí snaží usměrnit, tak oni mluví jako o Fabiole. A když tam cítí ten vztah dcera matka, tak oni mluví jako o mámě. Což si málo kdo všimne a uvědomí v té knize, ale je to tam tak podprahově naznačeno. Každopádně ty dvě se rozhodně milují. Fabiola musí dospět do role matky a povede se jí to tedy až v poměrně pokročilejším věku, protože prostě je taková, jaká je, nevázaná, ale mají se opravdu nesmírně rády a je to i znát z toho, jak Lita o mamince mluví, protože zmiňuje: moje máma je rákos ševelící ve větru podél dun. Moje máma voní šalvějí a sluncem tak, jak to umí jenom ona. Takže opravdu se mají rády a ten jejich vztah se vlastně naplno ukáže více v té dospělosti, když už k sobě najdou lépe cestu a Fabiola také sama dospěje. Ano, tak to je přesně můj dojem z toho. A ještě jsem se jenom chtěla zastavit u toho, protože i v naší anotaci jsme si říkali, že se pobavíme trošku o Střevících na tango a láká na to taky nakladatelství host. Pojď nám povědět ještě něco o tom, jakou má ta Fabiola zvláštní schopnost a jakou to má vlastně roli pro ten děj nebo pro to vyprávění, které se nám předkládá. Fabiola má zvláštní schopnost, že každému člověku dokáže najít ten perfektní pár bod. To je potom vidět i hezky v té knize, když se podíváte, já nevím, jestli to takhle bude vidět, tak tady jsou vlastně různé páry bod, které i v češtině bylo poměrně problém najít pro ně ty správné výrazy, takže jsem byla ve spojení s muzeem bod ve Zlíně, abych se poradila, jaké jsou správné české výrazy. Fabiolina schopnost najít správný pár bod každému je pro tu knihu velmi důležitá, protože ona díky tomu těm lidem mění životy k lepšímu. A to je naprosto zásadní. Když máte ty správné boty, tak se vám ten život opravdu změní a změní se vám zásadně.
Výborně, děkuju. Děkuju za tuhle odpověď. Já bych ještě chtěla připomenout divákům našeho livestreamu, že můžou u nás na Facebooku přímo pod video posílat dotazy pro Magdalénu, dotazy ke knížce, dotazy k překládání. My je rádi přetlumočíme v průběhu dnešního vysílání. Já jsem se chtěla potom ještě vrátit k tomu, jak sama Anet Bjerkfeld se v rozhovoru pro kavárnu nakladatelství Host vyjádřila, že ji zajímají lidé, kteří vypadají normálně, ale normální nejsou ani náhodou. Já jsem si při čtení té knížky o všech jako udělala velmi zvláštní vztah ke všem lidem z toho ostrůvku tam u té Kanady, který se jmenuje tedy Upper Puffin. A získala jsem dojem, že to jsou takový vlastně vesměs podivíni. Každý tam má buď nějaké tajemství, nebo se s něčím potýká. Ale nakonec jsem dospěla k závěru, že vlastně takové postavičky znám úplně ze svého běžného života, že to nemusí být záležitost někde tamhle spoustu set kilometrů daleko. Jaký je tvůj dojem z těch dalších postav a přirostly ti třeba některé, kromě těch hlavních, obzvlášť k srdci? Já mám ten dojem úplně stejný jako ty. Já mám prostě pocit, že ty postavičky, že je vlastně známe všichni, že to jsou naši sousedé, naši známí, naši kamarádi, možná naši rodiče, protože to, jak se k sobě chovají, tam je manželský pár, jmenují se Pip a Leon, oni ze začátku tam opravdu plane horoucí vášeň, která postupně vyprchá a jejich manželství nabere takový směr, jaký také asi známe od svých známých. Všichni jsme to mnohokrát viděli. Je tam velmi dobrosrdečná Maggie, která vede ubytovnu, ve které právě Fabiola a Lita bydlí na ostrově, její manžel. Je tam naprosto nádherná postava, Litina nejlepší kamarádka, holčička Oona, což je dcera Maggie a Alberta. Ona je hluchá, ale to vůbec nevadí, protože jejím motem je heslo, už nebo takovým, její heslo je uši jsou pro amatéry, protože ona se s tím, ona to vlastně nebere ani jako handicap, to, že je hluchá. Jsou tam pochopitelně i záporné postavy, ale to je společenství, které by opravdu mohlo být, fungovat kdekoliv. Nejenom na takovém malém ostrůvku, mohlo by fungovat prostě v Praze, na Moravě, ve Francii, kdekoliv. A myslím si, že ty postavy jsou vylíčené velmi věrohodně, i ty záporné. A nikdo není černobílý. A já bych tady k tomu, jestli bych mohla, já jsem si tady našla, je tam i jedna z postav, která se jmenuje Mickey. To je vlastně chlapec, který je stejně starý jako Lita a ona, tak nějak spolu vyrůstají víceméně. A už jenom z toho jeho popisu máme pocit, že to teda asi nebude největší sympaťák pod sluncem a jejich nejlepší kamarád. Tak já jsem si tady jenom pár vět. Mickey byl bledý tlusťok s bílými vlasy, kterého odkojily ryby a peníze. Zvláštně chodil a neustále se škrábal v zadku. Nutno podotknout, že jeho táta, Des Donovan, byl nesmírně škodolibý zmetek, který neměl srdce ani mozek, alespoň pro tu nejzákladnější výchovu dětí. Ona mu několikrát odezírala zertu, když se ostatním vytahoval, jaké tresty používá u nich doma. Pokud se Mickey nebo některý z jeho bratrů ozvali, Donovan prostě všem pěti synům stáhl kalhoty, napráskal jim ocelovým prutem a nakonec jim mezi půlky nalil ocet. Aspoň se kluci naučí, začet to holoket. Ocet mezi půlkami bohužel nenaučí vůbec nic. A to je také jedno, to, jak tam prostě, ten život je drsný na ostrůvce, a na ostrůvku a Mickey, který nám tady z toho vychází na začátku jako ne zrovna milý chlapec, se možná ukáže, že je trošku jiný v průběhu děje. To mně připadalo, že to tam i trošičku je vlastně naznačeno, jaký je ten historický vývoj i v tom, jak se proměňuje vlastně život těch rodin trošičku. Přestože se tam žije tradičním způsobem a vlastně všichni jedou ve stejných kolejích jako jejich rodiče, tak se postupně něco změní. A tím jsem se chtěla dostat k tomu, abychom si přiblížili ten titulní kočovný biograf pana Saita. A jestli nám řekneš, jakou roli vlastně pro ty obyvatele Upper Puffinu hraje.
Kočovný biograf pana Saita, i když je to titul knihy, tak sám pan Saito se objeví až v polovině té knihy. Dlouho na něj čekáme a Ostrované na něj taky čekají, protože pan Saito je pro ostrovní komunitu naprosto zásadní postavou. Zkusme se vžít do jejich situace. Oni opravdu žijí na maličkém ostrůvku, všichni si vidí do ložnice i do kuchyně, každý ví o každém úplně všechno a jediné povýražení za rok je právě každoroční návštěva pana Saita, majitele kočovného biografu, který objíždí trajektem jednotlivé ostrůvky. Na každém ostrůvku se vždycky zhruba na týden zdrží a promítá nejprve filmové týdeníky každý večer a potom následuje hlavní film. A je to vlastně ten způsob, jak se Ostrované dozvídají novinky ze světa. Protože začínáme v meziválečném období na ostrově a v té době tam tedy používali hlavně telegraf, to byl jediný způsob, jak se mohli něco dozvědět. V pozdější době už se tam tedy dostalo i rádio a televize, ale z začátku pouze ten telegraf, takže oni se sejdou po každé v Betlémě, v té ubytovně, kterou vede Maggie a sledují filmový týdeník a dívají se na něco a je to kolikrát jsou to věci, které oni vůbec neznají, protože opravdu jsou z toho malého ostrůvku. A potom tedy následuje ten film a Annette Bierkfeld nás zároveň díky kočovnému biografu vlastně provede i takovou filmovou historií. A pro nás jako pro Čechy je, myslím, zajímavé, jaké filmy ona do té knihy vybrala. Protože ne všechny filmy my máme tak nakoukané, jako ona, která je Dánka a žila 5 let ve Spojených státech. Takže i výběr těch filmů je zajímavý. Ale pan Saito je opravdu zásadní. A jak tomu mám takovou maličkou ukázku, jestli můžu teda. Budeme rádi, budeme rádi. A jsme tedy na ostrově. Pan Saito tam pravidelně zajíždí a jsme v době druhé světové války. Těsně po Vánocích Pip popíjela v kuchyni Betléma kafe a v tom tam vrazil Leon. K sakru, internují Japonce. V Japonsku? Ozvala se Pip. Ne, ty hlavo, v USA. I ty, co tam bydlí. Od jak živa? Divila se Maggie. Leon unaveně kývo. Pomalu už neměl sílu být poslem dalších špatných zpráv. A proslýchá se, že se na to chystá i Kanada. Pro boha, co bude s panem Saitem? Zamumlala Pip znepokojeně. Nechápala jsem, o čem se dospělí baví. Co znamená internují? A jak to vůbec souvisí s panem Saitem? V životě by mě nenapadlo, že by mu mohlo něco hrozit. Nebo že by byl hrozbou pro ostatní. Mé mysli čněl vysoko nad všemi národnostmi. Pan Saito byl zvěstovatelem jara. Sotva vystoupil z trajektu, svět se probouzel ze zimního spánku. Kdykoliv v Betlémě postavil svůj kinematograf, ostrovem se prohnaly jako smršť ty nejkrásnější obrázky. Živé obrázky z celé zeměkoule. Detailní záběry smíchu, naděje, smutku a proher. A najednou nikdo nevěděl, co bude. Tohle je taková opravdu jako velmi zlomová ukázka, protože tady se dostáváme k tomu, že Annette Bierkfeld tam velmi jemně zakomponovala ty úplně nepěkné historické události a vlastně si vytvořila takovou dějovou linku pro ty obyvatele Upper Puffinu. Z toho, co jsi četla, tak možná bych teď přešla k jazyku, protože tady je krásně vidět, jak je to vyprávěno tou v té době, myslím si, že 12 nebo 13 letou Litou. Ten jazyk je tedy takový lehčí, dětský, ale přitom ta kniha je hrozně bohatá na takové okázalé metafory. A tím, že je to shodně spojeno s životem u moře, tam jde tedy o rybářskou vesnici a podobně, tak je tam strašná spousta takových různých přirovnání právě spojených s tím mořem. Chtěla jsem se zeptat, jak se ti s jazykem pracovalo, protože ta knížka není úplně jednoduchá jazykově. A s jazykem to bylo pro mě nesmírně náročné, protože Annette Bierkfeld má fantazii, dokáže pustit úzdu fantazii. A já jsem se dost často nachytala u toho, že nevím, jestli dokážu sledovat tok jejich myšlenek.
Nebo jestli prostě pustila uzdu fantazii a nechává děj běžet, a nebo kde vlastně jsem. A nebylo to o tom, že bych nepoznala idiom. Já dánské idiomy, ty znám, ty tam skoro prakticky nejsou. Jestli je tam jeden nebo dva v celé té knize, tak je to hodně. Ale je to opravdu o té fantazii, Anete, protože ona používá různé alegorie, jinota je. A je čistě na nás, jestli my je tam dokážeme najít i podprahově, protože ona nevysloví nic jakoby na první dobrou, ona všechno servíruje tak a nechává si každého, ať si vyzobá ty bombonky. A já jsem naštěstí ona, stejně jako většina severských autorů, byla velmi nápomocná. Takže kdykoliv jsem měla jakýkoliv dotaz a psala jsem zoufalé maily, Anete, nevím si rady, prosím, poraď mi, tak ona mi vždycky všechno vysvětlila a mě hodně pomohlo naše osobní setkání, To kdy je zajímavé. jsem jí povídala, Anete, někdy se prostě trošičku ztrácím, ale chci zachovat toho ducha, jak si to cítila ty. A ona pověděla, pro mě je důležité, aby děj té knihy plynul jako film. Když seš v kině a díváš se na film, tak sleduješ hlavní postavy, ale podvědomně vnímáš i postavy vedlejší a vnímáš i okolí a vnímáš reálie, ve kterých se ten děj odehrává. A pokud děj knihy bude plynout jako film i v češtině, tak já budu spokojená. Takže já jsem tedy se snažila, aby děj plynul jako film, podle toho, jak ona to chtěla. Ale opravdu dohledávání tam bylo nesmírně mnoho a naštěstí já knihu měla dostatek času a měla jsem i výbornou redaktorku, takže my doufáme, že jsme tedy vychytali všechno a že i v češtině to vyznívá obdobně jako v dánštině. No, musím říct, že při čtení jsem si říkala, že by si ta kniha zasloužila film, že opravdu je No. to takové jako hodně filmové vyprávění, takže No, myslím si, že to se určitě podařilo. tak to jsem Ještě ráda. k roli teda překladatele, protože když mluvíme o překladatelích, tak často o nich mluvíme jako o kulturních zprostředkovatelích. To jsou ti, kteří jsou znalí té kultury originálu a mohou nám tedy fundovaně předávat ty své znalosti. To, co není třeba českému čtenáři úplně jasné, tak mohou tím svým překladem prostě zprostředkovat. Tady není ani slovo o Dánsku. Ten děj se odehrává prostě v ledových vodách Atlantiku. A začíná v Buenos Aires, tak jsem se chtěla zeptat, jaké to pro tebe jako pro dánštinářku bylo, jestli ses musela stát trošku odbornicí na Buenos Aires 10. a 20. let 20. století, případně na tedy oblast Newfoundlandu. To byl pochopitelně problém, protože když pracuji na románech z Dánska, tak já jsem v Dánsku dost dlouho žila, pravidelně tam jezdím, pravidelně sleduji dánskou televizi, čtu dánské noviny, takže tam jsem na domácí půdě, tam jsem na svém písečku a vím, o čem mluvím. A tady najednou jsem v Buenos Aires. Já jsem poprosila kamaráda, zkušeného hispanistu, který navíc žil v Jižní Americe nějakou dobu, takže některé věci jsem probírala s ním a nechávala jsem si to od něj vysvětlit. Naštěstí jsem shodou okolností, je to 2 roky, co jsem sama v Jižní Americe byla, takže jsem trošičku nasála toho ducha a lépe se mi chápala ta mentalita a to, jak to tam vlastně funguje, protože mám pocit, že se to zase tolik výrazně nezměnilo. A v momentě, kdy se děj posunul na ostrůvek Upper Puffin, tak zaplať pánbůh, ten ostrůvek je imaginární. On v skutečnosti neexistuje, takže tam jsme se vyhnuli nějakému dohledávání, kde stojí kostel a kde stojí maják a podobně. To jsme nemuseli, protože nikdo si to na Google nenajde. A je to prostě ostrůvek té fantazie a tam už mám pocit, že je hodně podobný tomu severu. A opět jsem to probírala s Anete. Teď si nespomínám, jestli to byl její dědeček nebo pradědeček, ale jeden z nich na takovém ostrůvku žil právě u Kanady, takže ona to tam znala a dokázala mi to i vlastně poměrně vysvětlit, jak to myslí. Ale ten ostrůvek je čistě fantazie, takže jsem zase tam už jsem tolik nedohledávala. Super, tak děkuji za odpověď a přeci jenom bych jenom řekla, že vlastně ta severská atmosféra tam je cítit. I pro mě jako švédštinářku, tak jsem cítila. A pár
pár severských, nebo tedy z toho evropského severu, pár takových okamžiků se tam také objeví, abychom nalákali ještě čtenáře. Znovu připomínám divákům, že pokud budou mít ještě dotazy, tak máme ještě chvilku, kdy si s Magdalenou budeme povídat, takže můžete se ještě ozvat, kdyby vás cokoliv zajímalo. Když jsme ten dnešní salon společně připravovali a trošičku jsme se o té knížce si psali, tak ty jsi mi napsala, že ta kniha je taková sympaticky lidská. Já s tím musím rozhodně souhlasit. Je to takový opravdu velký lidský příběh, zajímavý. Napadají ti ještě nějaké charakteristiky, kterými by si chtěla nalákat třeba další čtenáře, milovníky severské literatury? Já bych nalákala nejenom milovníky severské literatury, já si myslím, že do téhle knihy se mohou pustit i lidé, co a priori odmítají severskou literaturu, protože se bojí severských detektivek a nechtějí číst severské detektivky, dejme tomu. Protože tohle je prostě kniha, která vám zlepší den. Já jsem se setkala s tím, že narazila jsem na Instagramu jednoho influencera, zanícený knihkupec, jestli tady můžu jmenovat, Ano. který prohlásil, že by v té knize chtěl bydlet. A mnoho lidí, se kterými se bavím, tak to vlastně cítí stejně. Oni mají pocit, že se s obyvateli Aberpafinu skamarádili a ty lidi jim chybí po nějaké době. Ta kniha je prostě laskavá, zlepší vám den a většina lidí to opravdu má tak, že se s nimi nerada loučí. A pokud si někdo myslí, že to je ženský román nebo román pro něžné duše, tak já si to nemyslím, protože tam je poměrně hodně mužských postav. Jsou tam takové i technické vychytávky, tam pánové mezi probírají a prostě najde si tam, čtou tu knihu i muži a také si tam najdou to svoje, takže já si prostě myslím, že to je kniha, ze které budete mít lepší náladu, zlepší vám den a bude vám fajn, což možná v dnešní době je taky jako fajn. A teďka se blížíme do takových těch temnějších, ponurých večerů, takže tahle kniha je opravdu jako to, co vás pohladí po duši. Já s tím musím souhlasit. Ta kniha vyšla v červnu, pokud se nepletu, v nakladatelství Host a byla hodně tak jako, nechci říct úplně propagována jenom jako, ale v té době, že je to vhodné prázdninové čtení na dovolenou. Já jsem tedy knihu v létě četla, ale musím říct, že určitě do těch nadcházejících ponurých dnů, které nás čekají, je to také skvělá volba. Obzvlášť pokud máte opravdu rádi ty příběhy plné zajímavých postav. Magdo, pojďme ještě dál do budoucnosti. Prozradíš nám, co tebe teď čeká z překladatelského, pracovního nebo případně cestovatelského hlediska? Můžeme se těšit na nějaký další velký příběh? Tak těšíme se všichni, nebo těším se já. Měla jsem už začít pracovat na další knize, to tedy je spíš ta severská detektivka. Bohužel autor ji stále ještě nedopsal. Už tedy měla být v červnu a stále na ní ještě pracuje, takže na tu já teď čekám a mám na ní vyhrazený prostor, protože by se každou chvíli, každým dnem měla objevit. A tak to bude něco úplně jiného než tahle láskyplná kniha. To se obávám, že to bude kniha plná trochu krve a násilí, ale uvidíme, možná se pletu. A jinak z cestovatelského hlediska, tak ano, teď mě čeká jedna zajímavá cesta, protože se chystám do Asie, ale tentokrát je to spojení rodiny, protože syn studuje v Asii, takže se za ním poletíme podívat a spojíme to s návštěvou nějakých dalších asijských zemí. Takže doufám, že to všechno stihnu i zkombinovat s tou knihou. Ale ještě každopádně, jak jsem zmínila toho zaníceného knihkupce, který prohlásil, že v té knize kočovný biograf pana Saita by chtěl bydlet, tak já bych vlastně chtěla, aby pan Saito se zabydlel u co nejvíce lidí, protože je to prostě fajn knížka. To rozhodně je. Já tu mám jeden dotaz, který ještě od našich posluchačů a diváků. Wendy Šimotová se ptá, že jí prvních pár minut uniklo, tak neví, jestli to nepadlo, ale zajímalo by mě, proč si paní překladatelka vybrala pro své povolání právě dánštinu a jak se dostala k překládání právě tohohle románu.
Můžeš ještě, Magdo? Dánština to byla velká shoda okolností, prostě díky jednomu mému kamarádu, protože já už jsem tak stará, jak jsem stará, takže jsem odcestovala, takže jsem prostě se k té dánštině dostala opravdu shodou náhod a to je na dlouhé povídání. Ale jsem za to každopádně ráda. A jak jsem se dostala k tomuhle románu, za to musím poděkovat kamarádu a kolegovi Robertu Novotnému, kterému byla nabídnuta tato kniha, protože pracoval na té první. A on naštěstí díky svému zaneprázdnění neměl čas. A protože spolu spolupracujeme a pomáháme si vzájemně, tak jsme se s nakladatelstvím Host, pro které pracuji, domluvili, že kočovní biograf pana Saita udělám já. Takže opět shoda náhod, jako mnoho věcí v mém životě. Tak to my překladatelé často máme. Tak, pokud už nemáme další otázky, což se zdá, že v tuto chvíli nejsou, tak pokud Magdo, ty sama ještě nechceš něco dodat, co nepadlo třeba, Mě teď ale. asi už nic takhle narychlo nenapadá, ale doufám, že Annette Bjerkfeld ještě napíše jednu knihu, protože si myslím, nebo že na nějaké další pracuje, protože bych na ní se ráda podílela opět. Tak ještě máme přece jenom jeden dotaz ještě od Lady Halounové. Jak se překládaly zdánlivé idiomy, které byly spíše dílem fantazie? Nechala autorka volnou ruku na případné přiblížení do češtiny nebo zůstaly čistě fantazijní? O tom si trochu mluvila. Ty zdánlivé idiomy, ty většinou opravdu zůstaly fantazijní tak, jak to autorka napsala v dánštině. Občas jsme si dovolili maličkou vsuvku, ale po dohodě s ní. Tam je, dejme tomu, poznámka, že za rakví kráčeli ve skutečním průvodu obyvatelé ostrova a mezi nimi hroši v sukénkách doprovázení galantními krokodýly, což teda, když jsem četla poprvé v té dánštině, tak jsem povídala, a je. Co to je. A pak se ukázalo, že je to narážka na Disneyovku Fantazie, kterou Dánové pravidelně sledují na Vánoce. Všichni si tam udělají to hezké dánské hygge a všichni vědí, jak ten film vypadá a jak vypadá ta hrošice v sukénce. A byla to právě ta radost zase zamíchaná do toho děje. Takže většina právě těch zdánlivých idiomů zůstala skutečně v té podobě, jako jsou dánští. Výborně, tak děkuju. To bude asi ze stran posluchačů tady vše. Tak já bych Magdo moc poděkovala za tohle dnešní povídání, za tvůj překlad, který se mně také moc líbil. Musím říct, že se mi to krásně četlo. Poděkovala bych divákům za to, že nás dnes sledovali, za všechny dotazy a samozřejmě musím poděkovat našim partnerům, bez jejichž pomoci bychom nemohli tyto naše akce realizovat. Je to Ministerstvo kultury České republiky a hlavní město Praha a našimi stálými partnery je Profesní spolek překladatelé Severu. Pozvala bych vás také na další program Skandinávského domu. Další literární salon chystáme pro vás na říjen, ale koncem října a začátkem listopadu už si určitě rezervujte některé dny, protože chystáme náš tradiční festival Dny Severu. Opět bude nabitý velkými událostmi. Pozveme severské autory, budeme mít filmové projekce, cestovatelskou přednášku. Rozhodně sledujte naše sociální sítě, náš web a dozvíte se vše podstatné. A to bude pro dnešek ode mě vše. A ještě jednou děkuji za pozornost a děkuji Magdě. Hezký večer. Já moc děkuji za pozvání a doufám, že jsem vás na tu knihu nalákala. Mějte se moc hezky všichni. Děkuji. Na shledanou. Ahoj. Ahoj, krásný večer.